Poslankyně zahnutí Ano Helena Válková zůstává ve funkci vládní zmocněnkyně pro lidská práva a z postu kvůli článku, který napsala s komunistickým prokurátorem Josefem Urválkem, neodstoupí. Podpořila ji včera na jednání většina členů Rady vlády pro lidská práva. Dva členové rady ale naopak včera večer kvůli tomu rezignovali, odstoupili. Advokát Tomáš Němeček a Hubert Smekal z Fakulty sociálních studií Masarykovy univerzity v Brně. Člen rady, senátní kandidát na ombudsmana a vládní zmocněnec u Evropského soudu pro lidská práva. Vít Aleksandr Šorm je mým dnešním hostem. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Michal Rosipal a přeji dobrý poslech. Interview Plus. Je dobře, že Helena Válková zůstává ve funkci vládní zmocněnkyně a že zůstává v Radě pro lidská práva? Tak v radě samotné včera zavládla taková atmosféra, že profesorka Válková je velice aktivní, že i díky ní se fungování rady, jejich výborů a agenda lidských práv rozhýbala. Protože připomeňme si, že rada se poprvé sešla asi po dvou letech v březnu loňského roku, to tam samozřejmě profesorka Válková ještě nebyla ale teprve od té doby se to všechno nějak rozjelo, od té doby bylo několik zasedání na posedy včera a budeme pokračovat i v pondělí, protože jsme neprobrali všechno, co bylo potřeba. Ono ostatně to, o čem mluvíte, je i v tom stanovisku, které včera večer Rada vlády pro lidská práva přijala, kde se píše, uznáváme přínos současné zmocněnkyně mm. vlády pro lidská práva na prosazování lidskoprávní agendy a zefektivnění činnosti rady. Čili pokud jsem pochopil správně tu vaši odpověď, tak podle vás je dobře, že paní válková zůstává. Já myslím, že to dobře je, protože lidská práva v rámci vlády potřebuje prosazovat někdo, kdo bude aktivní, kdo se o to bude, o to bude zasazovat. A paní profesorka Válková přeci jenom se na různé věci neustále ptá. A ano, já bych řekl, že by měla dostat rozhodně šanci až do konce volebního období, aby, aby ukázala, co dotáhne do konce. Tomáš Němeček, zmíněný právník, který tedy odchází z Rady pro lidská práva, pro respekt, popsal to včerejší jednání takto. Byla vidět velká šíře názorů. Na začátku byly dva vyhrocené postoje. Na jedné straně Daniel Hermana, argumentující v tom smyslu, že paní Válkovou podporuje, že ji zná, zná její životní příběh a důvěřuje jí. A na druhé straně a já s tím, že to respektuji, ale vyzývám k rezignaci. Řada členů dávala najevo, že jsou na hraně. Tolik tedy slova Tomáše Němečka. Vy jste byl ve kterém tomto táboře? <hý> Tady je třeba si uvědomit, že rada je složená ze dvou typů členů. Na jedné straně jsou lidé z občanské společnosti a ti třeba mohou hrozit rezignací, když se něco nestane, když rada něco neprojedná, nebo když třeba Zmocněnkyně vlády pro lidská práva neodstoupí. Právě například Tomáš Němeček. Ano, přesně Talo tak, nebo Hubert ne. Smékal. A na straně druhé jsou lidé, kteří tam jsou za úřady, jsou to často náměstci e, různých ministrů, nebo já jako vládní zmocněnec pro Evropský jsou pro lidská práva, a my těžko můžeme hrozit rezignací. Takže naše pozice je jiná. A také to stanovisko, které vy říkáte, že přijala rada, ve skutečnosti přijala ta občanská část. Rady. To byla ta dohoda, že se ano. to takto rozdělí, aby vy jste nemuseli nějaké takovéto politické stanovisko přijímat. Určitě, určitě. Ono, ono, se o tom ani nějak zvlášť nediskutovalo. Vlastně převládl ten názor, že občanští členové rady potřebují, potřebují chvilku na rozmyšlenou. Původně chtěli 10 minut, nakonec to bylo nejméně půl hodiny. A vlastně přijali, svoje stanovisko k celé záležitosti a v něm tedy podpořili profesorku Válkovou. Ale vzhledem k tomu, co o paní profesorce Válkové v těch posledních několika dnech a týdnech víme, co vyplynulo na povrch, jak ta kauza žije v mediálním prostoru, v politice, ve společnosti, není podle vás teď ohrožena důvěryhodnost Rady pro lidská práva? Tak to bylo přesně kritérium, které zaznívalo ve vystoupeních jednotlivých členů Rady za občanskou společnost a Určitě oni vážili velice silně při, při svých úvahách v rámci svého odděleného jednání, jestli ta legitimita rady je ohrožena. A v tom jejich stanovisku na prvním místě stojí, že společným východiskem je zájem na zajištění efektivity a legitimity rady na prosazování lidskoprávní agendy a posílení jejího významu. A když tedy uznali přínos současné zmocněnkyně, tak tím pádem i odpověděli na tu otázku, zda to legitimitu rady ohrožuje. Ti dva členové, kteří odstoupili, byli zjevně jiného názoru a prostě podle toho se zachovali. A váš názor je ohrožena důvěryhodnost rady? Já myslím, že tohle je opravdu politická otázka. Nechci říkat, že je potřeba napřed udělat nějaký výzkum veřejného mínění a sociologicky to zkoumat. To si myslím, že, že nutné a není. Váš občanský postoj, občanský názor. Podívejte. Uh, já bych řekl, že to, kdo bude zmocněncem nebo ne, závisí opravdu na vládě, ani ne tak na té radě a pokud vláda dospěje k závěru na základě všeho, co zaznělo ve veřejném prostoru na včerejším jednání, co, co členům vlády profesorka Válková sama předestřela, vysvětlila k závěru, že není třeba nic měnit, tak to tak prostě zůstane. No ale předpokládám, že i vy máte sám v sobě stanovena nějaká kritéria, za kterých byste v té radě vlády nesetrvával, kdyby to bylo zahranou. Čili toto není podle vás ten případ? Já myslím, že to není ten případ. Čili stojíte za paní Válkovou, jinými slovy. Jako za zmocněnkyní v tomto okamžiku, ano. A to, co vyplynulo na povrch vlastně od začátku roku, to, že tedy v 70. letech napsala ten zmíněný článek s komunistickým prokurátorem Urválkem a že dnes to komentovala těmi slovy, že tehdy nevěděla, kdo je to soudruh Urválek a že jí to přijde v pořádku nebo že kvůli tomu rezignovat nehodlá, a to na vás působí jak? Já si myslím, že to na mě působí jako nepromyšlené vysvětlení něčeho, co s čím při, prostě přišla příliš rychle na to, aby si uspořádala myšlenky. To její včerejší vystoupení na radě vlády pro lidská práva bylo mnohem méně emotivní, a respektive řekl bych, že nebylo emotivní téměř vůbec, až na nějaký okamžik, a bylo velmi věcné a i díky tomu vlastně členové rady se mohli opravdu seznámit s jejím stanoviskem s určitým časovým odstupem. Ono a pravda je, a v tom ji naprosto rozumím, že její titulek, který odkazoval na to, že vlastně pomáhala pronásledovat disidenty nebo že, že je spolu pronásledovala, tak, že ji šokoval a prostě ji, ji naprosto vykolejil. Já tomu vlastně lidsky rozumím, že se to stalo. a... Na druhou stranu projevila dostatečnou sebereflexi. V tomto případě nebylo by přijatelnější právě pro vládní zmocněnkyni pro lidská práva, kdyby řekla: Ano, taková byla doba, byla jsem tehdy toho součástí? Tak já myslím, že to včera do značné, do značné míry řekla a. Že si je vědoma toho, že mladí lidé, a ona tehdy byla mladá, byla těsně po, po právnické fakultě, že mladí lidé prostě dělají chyby. Já samozřejmě... A ona řekla, že to byla chyba? Ona řekla, že se za, za to, v čem... Uh, s, se angažovala nebo na čem pracovala, že se stala členkou komunistické strany, takže se za to omlouvá. Ono pochopitelně to hodnocení minulosti a hodnocení jednání lidí v minulém režimu je velmi ošemetné, ale z části názorového spektra zaznívaly ty výtky spíše k tomu dnešnímu právě postoji paní Válkové, k tomu, jak se k tomu postavila, k tomu, že se i té kandidatury na ombudsmanku vzdala kvůli členství v KSČ a nikoli kvůli tomu, jakou reflexi například projevila. A zaznívají ty názory, že paní Válková se jenom účelově vymlouvá a že právě kvůli tomu je nedůvěryhodná. Třeba Miroslava Němcová z ODS řekla, že zrovna v ob oblasti lidských práv to právě vadí. Proto se ptám na ten váš postoj, na tu vaši důvěryhodnost. Čili vás paní Válková přesvědčila? No, já bych řekl, že by bývalo bylo samozřejmě lepší, kdybychom na tu agendu měli nějakého člověka, o kterém lze prohlásit, že je bez poskrnky, že třeba za minulého režimu trpěl a že tudíž je jako výraznější morální autoritou. A nemáme takové lidi? tak určitě, kdyby se hledali, tak by se našli. Já vůbec si myslím, že třeba politická reprezentace málo hledá lidi, kteří by byli vhodní pro tu či onu práci ve veřejné oblasti. Čili než nějaká kritéria, možná ne odbornosti v tomto případě, ale morální v tomto případě, jsou upřednostňovány politické zájmy? V tomto specifickém případě si myslím, že výhodou profesorky Válkové je, ale je to výhoda v rovině jejího působení, co by zmocněnkyně vlády pro lidská práva, tak její výhodou je, že je součástí tedy toho hegemon, hegemonistického subjektu na politické scéně, který obsadil většinu, většinu ministrů a že tudíž má. A priori lepší výchozí pozici pro to, aby lidskoprávní agendu u svých spolustranníků prosazovala. Takže tady bych viděl třeba velkou odlišnost oproti jejímu působení, co by zmocněnkyně a jejímu eventuálnímu angažmá, co by, co by ombudsmanky. Čili jinými slovy, že má jistý politický vliv. No ano, přesně tak. A uh, bohužel. Jakákoliv věc i, i lidská práva potřebují nějakou politickou podporu. Ostatně, když si vezmeme řadu různých lidskoprávních otázek, tak. Ono to není jenom takové, že když něco uzákoníme, bude to ve prospěch jednotlivců a vlastně to nebude mít žádné dopady na nikoho jiného. Často jsme svědky nějakého konfliktu zájmu, když třeba, já nevím, mohli bychom si říct, že budeme prosazovat, prosazovat třeba inkluzivní vzdělávání, vím, že to je takové nebezpečné téma, tak je to ale zároveň dobrý příklad toho, že to naráží na velký odpor spousty jiných lidí, kteří si prostě myslí, že když ty třídy ve školách budou smíšené, když tam budou děti bezproblémové i děti s různými problémy, že to u těch bezproblémových dětí sníží jejich šance, zpomalí to jejich, jejich vzdělávání a podobně. Čili tady vidíme, že spousta lidí je spontánně proti něčemu, co je běžně považováno za lidské právo, právo na, na vzájemné na nediskriminačním základě. Helena Válková minulý týden v událostech komentářích v diskuzi s disidentem Jiřím Gruntorádem řekla, že ona za minulého režimu také hájila lidská práva jen jiná než on. Jak na vás toto vyjádření zapůsobilo? No, já si myslím, že že to je takový zdá se mi nešikovný lapsus, protože um, samozřejmě jak tehdy, ale tehdy se o tom v socialistickém táboře asi takhle nemluvilo, tak i dnes vnímáme, že lidská práva jsou jedna. Jsou všeobecná, jsou nezadatelná, jsou vzájemně provázaná. Těžko odlišovat lidská práva. Samozřejmě technicky to. Vládní, vládní zmocenkyně právě mluví o tom, že tehdy ona hájila nějaká jiná lidská mh. práva než disident. No, to si myslím, že je, že je velmi nešťastné, možná právě z toho důvodu, že ona vnímala víc, lidská práva v takovém techničtějším smyslu, spravedlivý proces, situace vězňů a podobně, což jsou témata, která jí zjevně byla vždycky blízká, zatímco Jiří Gruntorát a další disidenti se opírali o to úplně nejzákladnější, co jako občané by mít měli. No, ale na druhou stranu ten zmíněný článek médiích hojně propíraný, sloužil tehdejšímu, nebo obhajoval zákon, který sloužil tehdejšímu režimu k represi disidentů. No, to se právě projevilo, ale až po publikování toho článku, kdy k ukládání těch ochranných dohledů disidentům a k jejich aplikaci docházelo právě Až v těch 80. letech. Ale obhajoba takovéhoto systému úplně na mě nepůsobí jako na jako něco, co bychom mohli označit za ochranu a bránění lidských práv. No, tak to víte, no. Tak asi bychom to takhle říct mohli. No. Říká Vít Aleksandr Šorm, vládní zmocněnec u Evropského soudu pro lidská práva a také člen vládní rady pro lidská práva. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po půl dvanácté na Plusu. A také jsem zmínil, že náš dnešní host Vít Alexandra Šorm je kandidátem Senátu na post ombudsmana, neboli tedy veřejného ochránce práv. Rozhodovat u toho bude poslanecká sněmovna, o tom bude poslanecká sněmovna. Budete tedy ombudsmanem? No to já nevím samozřejmě. Předjednáváte si podporu u poslanců? Tak jsem objednán na řadu poslaneckých klubů již příští týden, takže ano, rozhodně chci se poslancům představit a také s nimi diskutovat o tom, jak by veřejný ochránce práv podle jejich názoru měl co nejlépe zastávat svoji funkci. Sejdete se se všemi poslaneckými kluby? Zatím to není jisté, ale s většinou určitě ano. Vy chcete, vy o to stojíte já jsem, se všemi? Já jsem oslovil všechny kluby. Kolik vám odpovědělo nebo které vám neodpověděli? Tak zatím neodpověděl klub ČSSD a také klub SPD. Jak by podle vás tedy měla vypadat funkce veřejného ochránce práv, pokud byste to měl stručně popsat, co je pro vás to klíčové? Tak řekl bych, že by to měla být určitá autorita, která díky, díky Té své autoritě a díky odbornosti své vlastní i, i, i pomocného aparátu zaměstnanců kanceláře vládního zmocněnce dokáže rychle reagovat na potřeby obyčejných lidí, kteří se na, na ní obracejí a vlastně jim pomáhat při řešení nejrůznějších správních potíží. A samozřejmě na to navazuje celá řada dalších úkolů, které ombudsman má podle zákona a musí je plnit. Abychom si udělali trochu konkrétnější představu, s jakými přístupy, s jakými názory byste do toho úřadu případně nastupoval, pokud by vás tady zvolila poslanecká sněmovna na základě té senátní nominace, tak Ana Šabatová, současná končící ombudsmanka, se v minulosti v tom velmi známém případu zastala somálské studentky, a zákaz hijabu na střední škole označila za diskriminaci. Tehdejší její zástupce Stanislav Křeček, prezidentův kandidát na ombudsmana, ji za to kritizoval. Který přístup je blížší vám? Já bych řekl, že odpověď na tuto otázku vlastně dává nedávné rozuzlení případů, byť tedy řízení soudní ještě neskončilo, ale je to rozsudek nejvyššího soudu, který dal veřejné ochránkyni práv za pravdu. Takže já myslím, že Uh, jsou události, jako je například tato šátková aféra, které prostě zbudí velkou pozornost, velké kontroverze a ve skutečnosti zase o tolik nejde. Máme tady. Čili i jinými slovy, zákaz hijabu na střední škole podle vás je také diskriminace té dané studentky. No, pokud ten zákaz není odůvodněn potřebami výuky, nějakými konkrétními, ale je vztahován na to, že dívka nemůže mít pokrývku hlavy během běžné výuky, během výuky ve třídách a nikoli třeba v laboratoři nebo při praxi. A podobně, tak bych řekl, že to je přehnané opatření, které asi těžko může naplňovat nějaký legitimní cíl. Le... Omlouvám se. No a ty legitimní cíle já právě vidím v potřebách výuky. Stanislav Křeček zase argumentoval jednacím řádem, který vlastně zapovídá takovéto pokrývky hlavy a Mluvil o tom, že tedy pokud je něco špatně, tak máme debatovat o tom, jestli tyto ne, pardon, jednací řád školní řád. Omlouvám se. Tě. Tak jestli školní řád v tomto případě právě není špatně nastaven. Ano, to je samozřejmě možné, jenomže to diskriminační zacházení může vyvírat jak z konkrétního jednání, tak také ze znění nějakého předpisu, ať už právního nebo interního. Stanislav Křeček také byl ve sporu s Anou Šabatovou, když on byl její zástupce, jakožto veřejné ochránkyně práv, v tom případě, že on řekl, že když někdo nechce pronajímat byty Romům, takže to není výraz rasismu, nýbrž zkušenosti. S takovýmto názorem se stotožňujete? No, já nevím, jestli bych řekl zkušenosti, ale dovedu si představit opatrnost jakéhokoliv pronajímatele, když pronajímá svůj byt. Takže mám jisté pochopení pro takový názor, pro takový postoj, ale asi by to nemělo být kritérium, které vylučuje jakéhokoliv člověka jiné barvy pleti z toho, že může být někde ubytován. Ostatně, ono tam nešlo. Primárně o to, že by konkrétní pronajímatelé, třeba fyzické osoby, které mají prostě jeden byt navíc a chtějí ho pronajmout, takže by toto kritérium uplatňovali, ale že to vlastně bylo součástí nabídky realitní kanceláře, která hold to zařadila mezi kritéria. A kde je ta hranice mezi tím, kdy je tedy majitel bytu opatrný, ale co už může být právě považováno za diskriminační, protože přeci jenom asi se shodneme na tom, že lidským právem je to mít rovné příležitosti právě i při tom, když si hledám ubytování. No, já myslím, že ta hranice je velmi, velmi tenká a tak úplně nejasná, protože když se snažím vstoupit s někým do dlouhodobého vztahu, tedy vztahu pro najímatele a nájemce mám na mysli, tak samozřejmě mám na i ty perspektivy, které mi ten nájemce třeba může, může dát. A přemýšlím o tom, jestli člověk, kterým, se kterým se setkám, který mi o něco řekne, který mi předestře třeba to, jestli pracuje, nepracuje, odkud přichází, jestli má rodinu jakou a tak dále. To všechno může být součástí nějakého rozhovoru předtím, než, než se pronajímatel rozhodne uzavřít nájemní smlouvu. No tak to všechno na toho pronajímatele dělá nějaký dojem a udělá si nějaký obrázek a řekne si, Dobrá, tak tenhle člověk mi připadá důvěryhodný, já s ním tu smlouvu uzavřu. No, ale neměl by si právě dělat ten pronajímatel názor na základě těch kritérií, o kterých mluvíte, a nikoliv na základě třeba barvy pleti nebo náboženství? Není no. právě to výraz rasismu? No, přesně tak. Já si myslím, že by měl, pokud možno, konkrétně posoudit, jaký ten konkrétní člověk na něho dělá dojem a neuplatňovat kritérium, že muslimy v žádném případě ne. Prostě. Uh, je to vždycky, tak uzavírám konkrétní smlouvu. Berme to tak, že to není podnikání. Tam si myslím, že ještě ty, ta kritéria by měla být jako mnohem přísnější na to, co podnikatel může a nemůže spotřebiteli dovolit. A pokud je to jednotlivec, tak beru, že musí být opatrný. Mohl byste k tomu nějak přispět, jako veřejný ochránce práv, aby se lidé nebo například ti pronajímatelé by tu nerozhodovali podle kritéria barvy pleti nebo příslušnosti k určité víře? Tak já myslím, že samotné zkoumání tohoto namítaného nebo řekněme, podezřelého jednání z hlediska diskriminace už přispívá k tomu, že o tom přemýšlíme a také samozřejmě kancelář veřejné ochránce, veřejní ochránce mohou vydávat určitá doporučení, určité návody k tomu, jak se vlastně vyhnout diskriminačnímu jednání. Vím, že třeba v minulé době se řešila otázka diskriminace ze strany mateřských škol při přijímání dětí, tak tam určitě veřejná ochránka práv dala určitá vodítka těm mateřským školám, a jak mají postupovat, aby právě vyloučili toto podezření z diskriminace mezi vlastně dětmi, putažmo rodiči? Ana Šabatová řekla, že nastal čas, kdyby bylo dobré udělat z Českého veřejného ochránce práv také takzvanou národní lidskoprávní instituci, která by se mohla zabývat celou oblastí lidských práv, že to podle ní zatím není. A že v Česku není žádná nezávislá instituce, hmm. která by v plné míře sledovala ochranu hmm. základních lidských práv. S tím souhlasíte? No ano, je to, je to tak. Není tu taková instituce, Protože když třeba vláda přijímá zprávu o stavu lidských práv každý rok a prochází to i tou radou vlády pro lidská práva, o ní jsme hovořili, tak je to vlastně zpráva, Vlády, exekutivy, která je určitě do jisté míry uspůsobena tomu, co tam jednotlivá ministerstva chtějí mít nebo co připouští, že tam bude. Pardon, jak na to, aby se tedy úřad veřejného ochránce práv proměnil v takovouto instituci? To by byla potřeba záko... změna zákona? Jak jsem to pochopil, tak by jistá drobná změna zákona potřebná byla, tak aby vlastně řekla, že veřejný ochránce práv má takovou plnou kompetenci v oblasti lidských práv. Vy byste se o to zasazoval jako případný veřejný ochránce práv, pokud by vás tedy sněmovna zvolila? No tak nehledě na to, že vláda už v podstatě v minulosti rozhodla, že se to udělat má a tím vlastně odpovědět na to, že na většině států Evropské unie nějaká národní lidskoprávní instituce existuje, tak ano, já bych byl určitě pro, aby... Existovala možnost, aby někdo nezávislý, aby to tedy nebyly nevládní organizace, ale byl to někdo, kdo dokáže nezávisle posoudit různé argumenty jak nevládních organizací, tak státních orgánů. Takový to monitoring dělal a zprávy o tom vydával. Jak vlastně vnímáte tu debatu o volbě ombudsmana v České republice? Vy jste tedy jeden ze dvou senátních kandidátů. Prezident Zeman nejdříve navrhoval paní Válkovou, její nominaci posléze tedy stáhl. Po tom případu, o kterém jsme se bavili, navrhoval Kateřinu Valachovou z ČSSD. Ta nechce nominovat, podpořila vaši kandidaturu. Teď tedy prezident navrhuje bývalého zástupce ombudsmanky pana Křečka. Není z toho vlastně už trochu fraška? No, Já bych ze svého hlediska řekl, že je to jako na houpačce. Protože e, počátkem minulého týdne všichni věřili, že to profesorka Válková má téměř jisté a, a na konci týdne bylo všechno naprosto jinak. Takže e, takhle to musím vnímat i já, když do toho jdu se vší vážností. A potom si taky myslím, že se ukazuje, že tak trochu jsou nejasná pravidla. Pokud... E, jak jsem pochopil, byla stanovena lhůta pro předložení kandidátních listin do 20. prosince loňského roku, tak je zvláštní, že najednou lze, oproti veškerým zvyklostem a právním pravidlům ve volebních procesech, tu kandidátní listinu změnit. Že ji lze stáhnout a někoho z ní vyškrtnout, to je celku běžné i ve volbách do parlamentu. Ale že lze najednou přijít s novými kandidáty, je přeci jenom trochu neopatřeno. Čili kandidatura pana Křečka, nominace ze strany prezidenta, je nezákonná? No. Nevím, jestli bych to takhle formuloval, každopádně třeba i Kateřina Valachová v tomto směru vyjádřila svoje pochybnosti. Jen velmi stručně ještě poslední jedna věc. Předseda Senátu Jaroslav Kubera, že by úřad ombudsmana i pozici vládního zmocněnce pro lidská práva zrušil. Pokud byste byl ombudsmanem, chtěl byste se s druhým nejvyšším ústavním činitelem sejít a to tomu rozmluvit? Ale určitě ano. Jenom doufám, že by to bylo někde na otevřeném prostranství, při vědomí toho, jak silným kuřákem pan předseda Senátu je. Je podle vás škodlivé takovéto vyjádření? Poškozuje to úřad ombudsmana? Já myslím, že je zbytečné. Říká Vít Aleksandr Šorm, kandidát, senátní kandidát na post veřejného ochránce práv, v současnosti vládní zmocněnec u Evropského soudu pro lidská práva, který byl hostem v Interview Plus. Já vám děkuji za rozhovor. Děkuji za pozvání a hezký den. A ještě doplním, že k tomuto rozhovoru, k tomuto Interview Plus se můžete vrátit v prostřednictvím článku, audiozáznamu nebo také videozáznamu na našem webu plusrozhlas.cz. Od mikrofonu Českého rozhlasu Plus se loučí Michal Rosipal.